Budeme tak nějaký žlutý, jako prostě? Takhle normálně, nebo to tam děláš? Ty jsi tak upřímná. Takhle já normálně nebudu. Ruženka paní. Tam je mluvičiny. Já jsem teda, to na mě bylo 53 Tamhle nemohli zapojit tu vodu, bych řekla, jo. Ty to neměl v těch ale závěsech. zase mi to přišlo takový precizní. Víš, jako, že sice je trošku delší, Takže ale to jakože perfektně položený všude, no tadyhle mu to se přeložilo jednou, ale... Jakože... Možná by kožár i... Pěkný to bylo, kucí. A v obráceně tak. A to bylo z ložnicek, jestli ne, obráceně. Do Jíku vydrž, já musím, ještě natáčím. Ty sundá. Asi dobrý na Jani. No. Ty jo. Končím.